Říká nám, že Herobrine neexistuje. Prý ho z téhle hry odstranili. Tak čau, to je tady Kira, Michal a Dominik. Čau, čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady ze svobození Zakarius Ascendu. A co dnešní díl budeme dělat, tak chceš to říct? Loženici, ale až se zbavím toho, co je, no, nevím, jak to popsat, prostě všude redstone, no, uvidíš sám, Goro. OK, tak se tak rekonekni. Tak jo, no, či já se pouštím stopky, dneska máme sobotu, 10. listopadu, teďka 10:45 dopoledne, před chvilkou jsme to, no, před chvilkou asi před 20 minutách jsme dotočili Last Biome, co jsme dělali ten vstup do Nedru, tak jo. No, čili stopky běží a spustím tu F1, vidíte, že se Dominik nekoneknul. Jo. Tak jo, už to máš dobrý? Jo, už to prý. Co to je? Já se vidím dvakrát. Co to je? Počkej, jako co to je tady to? Já myslel, že fakt toho Herobrina odstranili. No tak očividně ne. OK. No tak lidi, samozřejmě, vím jak to vzniklo, vzniklo to tak, že já, když jsem se připojoval, tak mě hnedka spadl server na začátku, nebo mě spadlo spíš připojení. Tak jsem se potom reconnectnul a no, byl jsem tady dvakrát. Panul jsem se vlastně takhle, že jsem byl v něm. Čili takhle to vzniklo. Takže já měl ještě divnější zážitek. Čili já jim jsem se teďka reconnectnul, tak ten pan dělá, myslím si, já ho tady nechám pod dnešní díl. Tak jo, co scháníme? No teď potřebujeme snowbreaky, který nemáme, takže... Už zase. No. Takže jdeme těžit. No tak víš co, tak neuděláme to tak, že... Počkej, jak nechce dělat něco jiného? A že jsme to udělali za kamerou, to těžení. A co? Kde nemáme druhý díl fightu? Já bych měl na 22, dobře, že bychom se dali expo na 30 a dali bychom enchant. Tak jo. Tak jo, tak. Ale tady skočí pro to jídlo, to se hodí. Já si jdu a pro jídlo. Já taky, žádný nemám. Dám se pálit tohleto. A nemáš prosím tě jedno uhlí? Nemám. Máme uhlí? Máme uhlí, tak já si ho vezmu. Máš ještě tak prostě tak zatím jídlo. Co? Počkej, jídlo je kde? A nevím. Ale tady nevím. Je. Já si vezmu půl staku stejku, tady jsi tak vem ty. Počkej, si to vem všechno, ne, půl staku. Co? Tady si to vem, pojď. Počkej. Takhle, 16. No to stačí, ještě si vyrobím náhradní meč. Jo, vidíš, já mám sice plný, ale taky bych možná mohl. Máme tyčky ještě? Ale tady jsou, půl staku. A jedna stačí. Tak jak si chceš, tak to můžeš asi pomaličku zapnout, tady se stejně nic víc pohnout nebude. Mhm. Tak jo, meč mám, brnko mám, můžeme jít asi na to. Tak to zapni. Tak to zapni ty. Já to nemůžu zapnout. Proč ne? Nejde mi to. Jak to nejde? No nejde mi to zapnout. Ach jo, tak když já se s tím udělám náhradní brnko, ty máš? Jo, já mám ještě dobrý. Nemáš ho rozbitý, doufám. Ale ti neprasklo v půlce do boje. Ne. A se už tak ještě opravím a pak to tam zapnu. A kde ti to nejde zapínat, to se divím. Oho. A dostal mám tady takhle jedno železo, tak jo, takže... Ty, fi, co, ty, jakou dáme easy? Normál. Jak to tam? Ježišmára. Už ale... je tu už je tu první nájezdník. No. A dneska slušně, jo. První nájezdní. Já už se takhle pojď z toho mostu, abych mě tady bohu creeper. Ten most tím budeme muset ještě osvítit. Jdeme se zase do pouště, ne? Jo. Tak jo. Když skočíme do pouště, doufám, tam nic... Jdeš? Počkej, to když tak uděláme potom. Teďka nedělej. Jak je na tom? Hele, ona za chvilku bude... Počkej. Když tak mě hlídej, jo? Mhm. Já jsem si spadl, jak se to dělá. Ty jsi v poušti, viď? Ne. A kde?
Na mostě ještě. Jo, tak a ještě to. Aha, tak to neexistuje, sakra. No nic, tak holbo jenom se dávat timeset, no. Tak to dám timeset. Night. A je to. A je to, na chvilku to, na chvilku bude. Fighty. A tam je třeba zombie a creeper. A spěl to. Já si vemu creeper. Já jdu na ty dva. Ten je dead. Skeleton je taky dead. Jdu do ty pouště. Jo. A když to těžení bych to dělal, tak udělal za kamerou. Ale creeper. Na něj. Nej, poblíž někoho slivec. Nevidím žádnýho. Já jdu na hosky až. To se mi nepovedlo moc, tady jsou díry ještě po posledním našem fightu. Tady je náš dům na šutry. Kaž se tu máme nahoře, je tu něco? Ty zmrde. Slušně. No dobře. Já když chci, ten šak můžeš nadávat. Ale creepři. Já jdu na ně. Jeden dead, druhý dead. Druhý dead. Já jdu na kostě. Skeleton, to základ ti nechám. Názar, chlape. Na sopáce tady ještě jinýho. Ale pavouk a haskové. Já jdu na ty hasky. Čus hasky, jáši. Au, pavouk blbej, nešel hitnout. To jo, na to, že jako je normál, to jsme na poušti. To mi tady nic není, kde jsou všichni? A dáme hard. No a na hard nehraju. To bychom byli dead za chvíli. No právě. Ale jako kde jsou všichni ty vole? Tady nikdo není? What? Všichni to zabalili. No se jo, ty vole, já chci fight. To posledních tady bylo 50, teďka tady, ale už se spawnil. Posledních tady bylo 50, ale tady nikdo není. Dominika, věčné síly. Ale, hitli se, počkej, oni se hitli nechvě. Všim jak to zabije teďka. Ale už mu dal ten efekt. Sledujeme fight zombíka a skeletona. Kdo vyhraje? Kdo vyhraje? Myslím, že to je ten skeleton. Jasně. Chudák, vyhrála. Dneska byl dead. Tady jsou všichni? Kámo? Ty tady nic tamhle, není? Hele počkej, teď mi nech toho skeletona tamhle a toho creepera. Tak já jdu na toho druhého skeletona. Creep, já potřebuju ten skeleton, aby šel. A on je po mně totiž, ten creeper. Nebo skeleton teda. Musíme asi zabít. Je. A už to frčí. Au. No, Goro, už to tady začíná trošku randálovat. Dobře, tak oni asi nebyli jenom naspawnovaný. Ale on po něj jde furt ten skeleton, zavol prosím tě. Dobré. Ty jo, teď jsme dostali na prdel docela. Jo, mě dostala půl kápeček. Já jsem neměl jídlo, takže já jsem se mohl hýbat. Nazar, chlape. Pojď za mnou, já potřebuji, abys šel za tím creeperem tady. On je tam creeper někde? Ale jde po tobě furt. A máš tam pavouka, tak ho zabij nejdřív. Ne, skeleton jde po mně. Lo, ten šíp se ode mě odrazil. Počkej, nech mi ho. Hajzle, pojď sem. Jak moc je nahitovaný ten creeper? Nijak. A on jde furt po mně. Ten skeleton. Sakra. Sakra, kaktus. Tak ho vem, bude farma. Tak nic no, skeleton byl blbej. Chce nějaký při sobě, tady to je na hovno. Nebo se totiž nic nespawnuje jako. A my jsou akorát dva skeletoni, jede. Ale skeletona creeper při sobě, jdu na toho pravýho skeletona. Jo, já jdu na toho levýho. Chlapi, chlapi, a počkej tam, party. Ale dva creepři, bacha. Vem si tam toho creepera. Jo. A už se míři. A do creepera, ne do mě. A ty nebouchej, ježišmajera, to je tady. No, pojď. Dobrý, druhý creeper je dead. Skelet, no ale já potřebuji, abys trfoval toho creepera. Bacha, bouchej. No, tak ne.
To je těma farma, ty CVčka, tak by se dělá hrozně blbě. Ale dáme jsou dva creepři vzadu. No. A skeleton tady je. Je, tady jsou čtyři creepři a jeden skeleton, tak zkusíš to CVčko zase, já se postarám o ty creepry. No, no, tak neskusím už. Dobře, tady taky nic. Ale další creepři. Tři. Chlapi, jak jste se rozmnožili. To je dobře. Dneska chci 30. level. Jo. Jako odlítnu. Jo, co mě teďka stalo taky před chvilkou. Ale skeletoni dva. Je tam creeper někde. Pavouka a... Já mám ty dva skeletony. Ale já tady mám dva skeletony a jednou creeper, to se dá velmi dobře využít. Nazdar chlapi, tady mám i nějaký rande pro vás, vám nesu. No ale nejsem to já. Sakra. Je. Yeah. Pět husků a creeper. Wow. Teď se mi to buglo, teď dostanu na zadek. Jo, lagl se server. Tak se mi to stalo. No a já se taky lagnu, moje HPčka se teď taky lagly. Tak se dojez. A co se stalo, tak ten creeper bouchnul? Jo, on... Zase se mi to nepovedlo. Tak to nevadí. Ono je to docela hard, ale to docela... Ne, no tam docela hard na máka. Hele, mám tady jednoho... Pán, mám tady dva pány na holení, kteří mě v minulém díle zabili, můžeš hádat, kdo to je? Creeper? A já jdu na jednoho. Nebo okej, okay. Počkej, tam je skeleton. A tam je creeper blíž, tak nic. Au, ty vole, HPčko a půl. Ani já ho zabil. A zbylo mi půl HPčka. Wow. A mám u sebe dalšího Endermana. Jo, Enderman. Já se do něj pustím, až budu mít plný HPčko. No, to je modrý. Takže na to mrzkám. Tak jo, skeleton a creeper, pojďte sem. No tak, doplňte se. Všimneš mi mě, blbe? Dobré, to je už o mě ví, co creeper. Au. Mám jednu enderperlu. To žití! To pak je. No a zase ten creeper blbej bouchnul. Když tomu neměl vůbec důvod. Ale, padl mě luk. Já vidím 3 skeletony a 3 creepery, to je party jak nikdy. Já tady mám jednoho skeletona a 3 creepery. Ježišmar, no tak to jsem teda vymyslel. No tref toho creepera. Zap toho creepera. Dělej střel toho creepera. No tak dobře, jak tenhle creeper umře. Jole, proč ty creepři furt bouchaj? Dobrý, ještě mám dva pokusy. Chlapi, klídek, klídek. Ne! Jo. Ale dobrý, teďka hitnu toho creepera, toho by se mi mohlo povíst. Jo, fu, to je o nervy normálně. Dobré, vedle. Nazdar. Vedle. No, chlapi, chlapi, klídek. Ježiška, ten skeleton zase spadl, to je blbec. Pojď, creeper, spadni tam. No ten creeper tam prostě nespadl. Za mě nemůžeš trefit, chlape. Ne, těsně. Goro, jde po mně dva haskáše, dva zombíci, dva creepři. Ne, ale, hitnul creepra, vydrž. Počkej, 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 to mě znervozuj. Už tady hitnul creepra. Goro, po mně jde asi celá poušť, takže se hodí asi pomoc. No já nevím vůbec, že seš, takže. Takže já použiju, co umím nejlíp. Wakanda forever. What? Já potřebuji dát den do háje. Nebo ta noc. Tak. Aby mě to tady nezačalo hořet. Kde je to skeleton? Pojď skeleton, ještě jednu ránu, prosím. To po mně jde celá poušť normálně. Jo. Jeden je down. Zabít. Ty jo, on zabil 4 zombíky, ten creeper. No vidíš, tak si pomohl. Ne! Idioté! Do prdele. Já nevím ani kde jsi. Ha, mám CDčko, haha. Díky, super. Skoro to neposloužil. Music disk. Nice. Hele, kde pak jsi? Já nevím. Já jsem tam, okay. Jak jsme se rozdělili na začátku, jak si říkal, že máš ty endermeny. Tak kousek předtím ještě. Hej kámo, ty vole, já jsem si to tady točil, ty krásno toho creepera. A jak dlouho točíme, nevíš? 15 minut teprve. Tak to je dobrý. Creeper, ale není tu skeleton, tak nic. Počkej, tady jsi ty rozmrdal tady to, takže...
A, tady jsem vedle tebe. Je. Vpravo, No tady jakoby. jsem v díře. No výborně, jsem tu s creeperem. Má to bůh, kde? A, tam seš. Bej za zvukem. Jo, jdu Pacha za po zvuk. voci. Ty mě jak nevzrušil. Ne jo. Já ho k tobě hodím. Co? Jo! A dobrý, je on půlku a pečka. Já ti říkám, že ho k tobě hodím. No ne, tady jsem se točil ty creepy, že jo, tady to vidět ty díry. Jak jsem se tady točil ty creepy kolem toho skeletona. A povedlo se mi to u jednoho. Tady co mám. A jaký? Červený. Červený, no. Tak hlavně s ním teďka neumřít. No, umřít můžu. Hlavně, abych tam potom bylo ty věci. Ne, tam je byl skeleton, tak jo. Wakanda forever. Proč ho po mně? Já nevím. To je po Ježiš, tobě, tady jich je najednou. Po tobě jde celá pouč. No vidím. Jako po mně šlo. Musím potom mrknu na to tvoje video, doufám, že točíš. Hele, dva creepři. Ale bez skeletona. Je, co je tohle? Dobrý, jako se trošku spawnuje. Ten začátek teda, hele, čtyři pavouci. No tak to je teda party tady. Nazdar, hoši. Není problém, když vidíš pavouka. Problém je, když pavouk zmizí. Hele, creeper. Ježišmajra, ne. Aaaa. No, ty malý nesnáším. Ty jsou strašný. A, uj, creeper. Zatkol, creepera, prosím tě, creepera. No tak nic. Tak no. Tady je party teďka trošku. Ale já jsem rád za to C-čko, že mám. Čau chlapi. A jdu s tebou, ať neumřeš. Double kill. Pouštní ale... kráma, ale myslím, že už jsme byli. Se kouknu. A bacha, v tom můžou být taky, jo. Tak. Ale ne, po tobě ten. Pouštní. Už ne. Což veš? No, v tom jste asi byli. Ale i tak se tam půjdu podívat. Tak tam nic nebude v tom případě. Ne, byli jste tam. Kuky kuk. Nazdar, husky. Nazdar, skeletone. Dobrý, ale uhlí. Ježišmajra. Tak jsem tady měl creepera, který našel normálně uhlí. Goro? Co? Ty umíráš? Já potřeboval health no docela. A kde seš? M. A už tě vidím, už tě vidím. U chrámu. Běžím? Máš plný hápka nebo jak to vypadá s tebou? No zatím to, hele pavouk a kostlivec se bijou, nechaj. Jo, já to vidím, na to se podívám, to se natočím. Nechejš tak potom, jo? Jo. Kdo vyhraje? Podle mě pavouk, jo. A jaký mu moc nezůstal, dal jsem ho na ráno. Je, na ráno. Ale creeper, to si vezmu já. Jo. A ta, tady byl skeleton, sakra, už jsem nevšiml. Nice. Kámo, bych se zase vrátil tady na tu planinu, tady se zabiju toho zombíka, toho ještě nemám. Ale kaktus. On byl teď naspavnovan, podle mě. Nazdar, poslivce. Jo, skeletoni dva se nám teďka právě spavnuli. Počkej. My se teď pobijou. Nice. Tak co, trefí se aspoň? Ježiš, to je blbec, ten levej. No, když je levej. Já mu trochu pomůžu. Ah, i tak to přežil. Jo, no, hele, jak se rozběh na mě. No, tak nasral jsem to, víš. Ale Pavel, toho si beru. Já si beru creepera tady. Nebo respektive dva creepery. Není tam skvěl tam poblíž? Nevím, nemůžu si to všímat. Jo, yeah. Ty já jsem skočil na creepera. Nebyl. Ale tady je kostlivec a creeper poblíž. Tak se když tak vem, já jdu na ty pavouky, co jsou vzadu. Ne, on no, bouchnu. Tak nic. A jako ty pavouci mě tady jako dávají docela slušnou trošku, helfe.
Ty kráso, 4 hápka. A dobrý, 26. lebo. A meč skoro v prčicích. Už je červený. No, a 15. posledních 13. No, že to je ten první meč, a to jsem měl na začátku plný. Hele, tohle to na Creeper, jdeš na ně? Nazdar, hoši, potřebuju vás. No, Creeper si hitni a teď to nech. Skeleton už daleko, ten už po tobě nestřílí. Teď aby nebyl ještě levej, ty jo. Pacha, skeleton jde po mně. No tak to je vřeti. No není to vřeti, nebouchnu. Počkej, proč ho zabil? Ámo, já jsem myslel, že ty jsi zabil toho skeletonu. No. To je jedno, tak. A my jsou creepři. Je tam skeleton? Není asi co. Mm-mm. Tak jdu na to haska. OK, nejdu na haska, že tady to bouchne. Dobré. Ale skeleton. Smula kámo, měl se spadnout dřív. Pavouci dva, ty beru. Já jsem v díře. Hele, hele, hele. Já tě zbavím pavouka. Ma, ne, Goro, jdi do prdele. No, no, no. Jo, yes? Ho trefil. No, ale ne, nejdi po tom. Jde po mně, jde po mně. Jde po mně skeleton. Počkej, já ho od to. No, no. A, meč v řiti, sekerku. No, yes, trefil ho po druhý, ještě jednou, chlape. No ne, sakra. Tak jo. A dobrý, už ho trefil po druhý. Není tam někde creeper? Ani, ale já dám zase noc. On se možná vzpavne. No a zap ho jako. Ne? To bych chtěl ještě vymyslet. Ještě bych vykadal poslední noc, máme 22 minut, tak asi potom bude rozením, jak už bych to asi ukončil, ne? No. Já mám luk a šípy, takže za chvíli je budu okay. Použít. A luk je dokonce oranžový. 129 durability. Ale, a škola není tu. A to je jedno, XPčka se hodí vždycky. Nice. Tak to něco tady třeba vzadu? Nějaký další pánové. Tady je chrám, a tam si taky myslím, že jsme byli. Dobrý, tak tady asi nic není. Jo, ten králík se zabil, to je blbec. Ale počkej, skeleto, spawne se tam i creeper? Počkej, vydrž. A tak tady, no. Já tam jdu sválně kvůli tomu. Asi ne. No jestli kaktus není creeper, tak ne. Pavouk? To zase tady mě přijde nějaký prázdno. Nás kašlo. Asi. Ale počkej, skeleton, zombík, tajný creeper, když taky je to zelený. No já jsem to hitl toho králíka. And dva, double enderman, jdu na to. Počkej, počkej na mě, čekej na mě. Vem si to pravýho. No ale vidíš, jaká se potřebuje do heala taky. A máš tam teď pavouky. Mi dojde, teď mi dojde bez tak meč, ty vole. Chci s tím pomoct? Já ti s ním jdu pomoct. Dropl něco? Ne. Macha, je, kaktus. Vole, kaktus je zabije, ty vole. Ale počkej, creeper a dva skeletoni. Tak to zkus. Mám to zkusit? Počkej, jo, tak já... Tak tam máš tak dát do toho druhého Endermana, jo? Potom tak taky. Tak já jdu na něj. A nejdřív se zbav těch okolo. Počkej, creeper. Creeper. Ne, vedle. Tref toho creepera. Zastřel toho creepera. Nic nedropnu. Fuck off. Au, kaktus. Ale dva creepři, nice. Tři creepři. Hejka má se tady točím teďka tři creepry. Ale ten skeleton střílí vrchem. Se mi nelíbí. Co jsi udělal? Ty vole. Kde je ten skeleton blbej? Nevím. Já už mu zase spadl dolů. To je idiot. Pojď nahoru ty blbe.
Nice. Skoro to nahoře, ale já jsem skoro Jsem mrtvej. lukostřelec. Vydrž. Počkej, já se tady točím ty creepery, tak mě tady však nech, jo. Je. Yeah. Jo. A takhle zase ne. Ne! Ty vole. Ty vole. Když mě nemohu říct, že za mnou jdou. Máš ho kaje za sebou. No tak už ne. No nevím, že ten mrňavej mě zabije. Dobré. Jako okej. Okay. Do žití! Počkej, já jsem tady měl tři creepy, kde je ten třetí? Mně nedošlo, že můžu bojovat sekirou. Ale já myslím, že máš dva meče. Ale počkej, tady jsou další. No, ale došli. Aha. To na ten jeden jsem to právě teďka přesbudoval na ten druhý, tak počkej. Zabiju toho jednoho creepera. Ne, nechoď po mně. Počkej, já to možná zneužiju. Jednoho creepera ještě tak zabít. No počkej, tady to teďka jede. Bacha, vzadu. Zprava. Hele, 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 hele. Au. Střel toho creepera. Pozor, díra, kurva. Do piči. Aj, aj, aj. A ah, dobrý, a creeper je nahitovaný druhý, ten to přežil, to je dobré. Tak já ho tam navedu, počkej, ten jde po mně, jak já ho tam navedu. Ne! Už bouchnul ty vole, ten voděj byl už daleko. A já to občas nechápu, jak to funguje. Dominiku? No. Já nechci nic říkat, ale... No. Dobré. Ale kaktus zabije kostlivce. Nice. Lol, ho zabil. Já to viděl teďka ke konci. Dobře, jak já se omrknu tam nahoru, co tam něco není. Kaktusy jsou s náma. Nebo proti nám. Ale dobře, jako jedno celéčko máme, že i tak to je dneska už úspěch. No tam ještě XPčko, to si A jednu perlu taky máme, takže to... Jo? Počkej, hele. Skeleton a Creeper. Zaprosím si ty dva, co jsem dal. Nemusíš si celéčko? Zkusím to. Ty vole, láva, ale. Skoro to jde možná po mně, jasně to je po ten zase po Počkej, mně. Tak já to zkusím vyřešit. Musíš ho hitnout. Toho skoro to na. Ale rychle, jako já mám 3 HPčka. Dobrý, dohýbuju se, to se dohýbuju už. O, tady. A Creeper jde zase po mně, počkej, tak já je navedu. Hele, jsou tady dva skeletoni a navedu toho druhýho. Au! Skurvený kaktus. Skeletone, pojď za mnou. Jdeš? No? Ne, já potřebuji, aby ten skeleton byl za tím creeperem, ne před tím creeperem. Počkejte. Ajajaj, aj, aj. Teď, no tak to je teda situace tohle. A ti pomoc, já zabiju toho vzadu. Zabiju toho vzadu, toho jednoho. Ne, počkej, já to musíme nějak vymyslet. No, saněj, ne, no. Dobré, ne. No, tyve, ještě aby nebyl levej. No, au, počkej, on zase střílí do mě. Je. Ale dobrý, ale je nahitovaný, ten druhý to přežil, tak běž rychle pryč. Skoro to jde po mně, tak počkej, já ho zkusím navíst. Dobré. Ne, ten creeper po mně prostě nepojde, čili já prosím nějak toho skeletona. Navíc na creepera. Počkej, já jdu na toho skeletona, ho jdu přivíst. Hele, další skeleton. Ne, bouchej, no, tak ty jsi blbec. Ach jo, tyhle, 3/4 hodiny tady točím creepera, aby ho on potom odbou. Hele, husky, až ho trefím. Ne, tak Těsně. Ne. No. Může trefně, prosím tě. Já jdu na ně. Lukostřelec roku tohle. A sebral jsem aspoň tak ty šípy. Dobré, ale mám 28. level skoro. Ale počkej, skeleton. Mám 17. Mohl by tam být i creeper. Hele, vička, jdu na vičku. Jo. Ale má lopatu hajzle, ne? Mohlo by jít dropnout, co? Jo. Já ho zabiju toho s tou lopatou. Asi vemu věčku. Ah, nedropuji. Tak já už zabiju tady ty dva, co jdou po tobě. Jeden? Nemáš šípy? Jo, 21. Já jdu na tu věčku. Ty kurva jedna. Tu vojnice droplo? Ne, droplo velký. A tady nahoře jsem viděl.
Pavouka, myslím někde. Velký Ale výšce. počkej, a mé creeper dole. Killnem ho. Tři creepři. Ježišmarja. Já nevím, proč tam takhle skáčeš jak vůbec. Bacha, boukne. Čekal jsem, že boukne. Menší ohňostroj. Dobře, já jsem spoustu jednoho dostal ty XPčka. Takže 29. level. Já jich možná dal ještě jednu noc, ale jsme měli tu 30. Hol, tady ten díl bude trošku další. Já si myslím, že to vadit nebude akce. No, tak až budeš mít 30. level, tak to zapíchne. Mám 29 a čtvrt, takže to tady tu noc už dám. Ty vole. Já jdu na ně. A pomoc nějak s nima. Jsem tady v křížové palbě. A nic, teď už to bude jednoduchý. Škoda, že neumějí líp mířit, no. Mohli jsme už v těch celéček pár mít. Spolupráce. Co? Chtělo by to spolupráci občanů. Ale Creeper, pavouk. Počkej. A skoro tam tu není. Si vemu toho creepera, on tak ne. Já ho zabiju. Hele, 29 a 3 čtvrtě. Čili tady tu noc to dám fakt. No to je rychle. Muž se ženou zpívat. Co? Hele, skeleton a tam jsou pavouci, to nechci. Ale ne, pavouk se hejtuje o kaktus. Počkej. Pavouk se hejtuje o kaktus, už ne. A ne, to se. Ty seš... Není tu creeper někde? Není. Moment. Beru pravýho. Beru levýho. A pavouky. Hele, creeper, creeper. Pozdě. Pojď, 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 pojďte do sebe, holky. Holky, pojďte do sebe. Já tě zbavím těch pavou, já tě zbavím a toho. Myš, myš. Zbavím tě těch zombíků, jo? Ježišmára. Nice, ty jsou dead. Nechám tě, ať si ho utočíš. No ale já potřebuji, aby ten kostivec šel do mě. Jo, s tím jde zase do mě vůbec. A ještě spadl dolů, to je idiot. Počkej, jdi pryč a... Tak nic. To je jedno. Ale já mám třicítku. Kde je ten creeper tam? Já jdu na toho creepera, já ho zabiju. Aha, lol. Kámo půlku a plček něco bral ten šmit. What the fuck? Ježiši, neházej kosti, Dominiku. Ale pavouci, já jdu na ně. A jak ho umlátím rukou. Creeper. Tak to se dávej, to si natočím. Točíš? Točím, no, ale zároveň fajtím. Je díra. Ale furt točím. Moment. A než ho naletíš, tam jde. Tak ale rychle jdou po mně další zombíci. Roztočím, roztočím. A to budeš prasknu meč? Jo. A sakérku nemáš? No ale já teďka zkouším ho rukou, mláti. To bude to ještě hodně dlouho. Bacha, máš ještě jako to, nice. Je to tam. Tak to tě nechám. A došli tady na ty dva pavouky. Asi jsem se pomalečku na celou dobu, ne? 34 minut. No. Jakoby směrem, že jsme, jako ještě můžeme fightit, ale jakoby směrem už domů. Tak jdem. Myslím, že to je tady tím směrem. Jako, dnešní díl byl úspěšný, jedno CDčko máme. A perlu. No. Je to good. Tak co, bude to ještě něco? Hele, tam je XPčko. A tamhle je most. Jo. Kaže, to už to tam osvítil teda, no. Dobře. Jo, to, no. Cestu. A za kamerou tady ty díře a těžíme šutry. Počkej, kam se zase podělal? Jo, tam. Říkám, za kamerou tady ty díře a těžíme šutry. To můžeme udělat před parkourem, jestli chceš. Třeba. A ono ta parkour mapa je docela dlouhá, či? Já bych možná nejdřív dělal parkour a aby jsme to, víš co, čas. Aby jsme to neměli jakoby na dvakrát ten parkour, protože to pochybuji, že by se ti chtělo. To? Ten parkour na dvakrát, tak to udělal, aby jsme ten parkour měli na jednou, či? Abych to možná prohodil, že jsme možná nejdřív šli na parkour a potom na to, ne? Jo. Tak pojď. Jo.
Mám nějaký torče? Jednu. Máš torče? A mám. Takže smíš tak dorozbítit ještě ten most? Kolik jich máš? Hodně. Děláš kruhkusovou oponu? No. Tady si již tak ještě pojď vzít. Jednu torči, bude se hodit. 16, tak jdeme. Okay, já, si vemu ten most před sebou. Já mám jednu torči, ale já to moc neudělám. No, dobře. Tak počkej, já ti dám 8. Máš je tady. To nevím, jestli mě bude stačit, ale něco s tím udělám. Je to stačit... Nebude. To stačit nebude, to už vidím. No možná jo, počkej. Ty krásu to nevíde těsně, kámo. No jedno. 3 torče potřebuju. Nemáš 3 torče? Ne, ale mám žádnou. Já potřebuji 3 torče. No to je jedno, co se udělá za kamerou, ten zbytek. Ale jako na to jsem měl půl staku masa. Tak nich zůstalo 7. Aha. A já už dám asi peaceful, ne? Jo. Aby nás nepřekvapil doma nějaký hajzlík. Už by neměl. Tak já si uklidím a ukončíme to. Jo, možná se ještě vyspíme, ne? Když tak ať máme den. Hledej to CDčko k CDčku, my už tu máme. Kde máme CDčka? Jo, tady. Tady. Blok. A rovnou se dáme ty mobdropy, takže brambora, stringy, tohle, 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 tohle. Kde je to takový písek a to? A tady je písek. A kaktusy, kam mám dát kaktusy? To nevím. Ale máme dost luku, když se na to podívám. Těch luku máme hodně. A šípu aky. No, máme to jako dost. Jo. Kam mám dát kaktus? A tady můžu dát kaktus. Tady jsou sapingy. Tak jak to, tak se vyspíme? Jenom tady pokojím věci nějaký. Pojď, než tam skončí, ale. To se uklidíš potom. Dominiku, pojď už spínkat. Já nechci ještě jít. Pojď. Nakonec máme tady uloženou pozici, takže jako, když můžeš takhle na spavnu. A pochybuji, že víš, kvůli to je. No to pochybuji. No, tak. Jo, to bylo rychlý. Tak jo. To rychlovka. Ukaň. Víte lidi, postavička už tady není. Moje. Zmizela dokonce, ani jsem se nemusel rekonektnout. No. Tak jo, lidi, jak my to teda plně však ukončíme. Jako za schrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud tam zapomněte ohodnotit, do příštího dílu tam natěžíme nějaký ty šutry, přepálíme to a budeme se tam moc odnovat tu ložnici. Tak jo, no a doufám, že vám tady ten díl líbil. Bylo to asi takový trošku akčnější, no. A zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau.